Ahoj, děti! Probíráme stranu nadepsanou v 3 a pouštíme se do druhého cvičení. Zadání je zde jednoduché. Výborně, máte už přečtené. Přečti sloupce. Ale budeme číst sloupce náročnějších slov. Pojďme na to nejdříve společně. Prosím, před každým slovem se pěkně nadechněte na konci toho slova vydechněte. A zase nádech, výdech. Ano? Nadechneme se a čteme. Namotá. A nádech. Nasype. Napije. Výborně. Druhý sloupeček. Opět pěkně s nádechem. Vymete. Vynese. Vymije. A při tom nádechu oči proběhnou to slovo. Nevelí. Nevolá. Nevané. Výborně, jde to. Čtvrtý sloupeček. Nádech. Uloví. Uvítá. Uválí. Výborně. Společně jsme přečetli celé cvičení. Nyní je řada na vaši samostatnou práci. Prosím, přerušte video, přečtěte samostatně, vraťte se, ještě to procvičíme a ještě si přidáme další interaktivní cvičení. Prosím, přerušte video. Držím vám palce. Výborně. Gratuluji za vaši snahu a sliboval jsem pro cvičování. Takže čtěte. Nádech. Namotá. Nasype. napije, vymete, vynese, vymije. nevelí, nevolá, nevane, uloví vítá. Uválí. Výborně. Zvládli jste. No a sliboval jsem další cvičení, tak pojďme na to. Bedlivě poslouchejte. Lijeme. Kolega říkal lijeme. Rozdělíme si toto slovo na slabiky. Li je. Me. První slabika li a vy mě řekněte písmena. Je me. Společně jsme složili slovo lijeme. Tak jdeme na to dál. Poslouchejte. Lijete. Lijete, li-je-te, já vám budu předříkávat slabiky a vy říkejte, která písmena. Li-je-te, neslyším, mhm. složili jsme slovo lijete. Namotá. Namotá. Rozdělte si to na slobiky. Dobře. Na. Mo. ta. Jaké? Výborně. Složili jsme slovo namotá. Napije. Napije. Tak, a teď vám nebudu už napovídat, ano? Rozdělte si to na slabiky a potom pěkně všech šest písmen. Napije, říkal, jo? Tak, postupně. Výborně, složili jsme slovo napě. Dál. Nevolá. A už čekám, jak mě nadiktujete po písmenech slovo nevolá. Mhm, dlouhé nevolá. Dobře. A ještě nevelí. Nevelí. Už slyším, jak diktujete. Výborně. Tak to by stačilo. No a na závěr si ještě přečteme celé toto cvičení, ale malými písmeny. A jako tradičně nebudeme číst sloupečky, ale řádky. Zkuste hlasem dupnout na první slabiku. Ano? Jdeme na to. Namotá. Vymete nevelí, uloví. Druhý řádek. Nasype, vynese, nevolá, uvítá, napije, vymije nevane uválí. Výborně. Já si myslím, že jsme druhé cvičení probrali velice důkladně.